Sonocentrum v Brně opět ožilo tancem. Taneční studio B-Fresh zde totiž jako každý rok připravilo tradiční novoroční akci. Tanec může pomáhat dobré věci. Toho si je vědomo i vedení studia. Není tedy divu, že celý podvečer měl charitativní podtext. Musím říct, že jsem hrozně šťastný z toho, jak to dneska dopadlo, protože přípravy na show byly náročný, zdlouhavý a už to jako trvalo docela dlouho, takže už jsme byli rádi a už by to vypuklo a už bychom to dali jakoby za sebe ven všechno. Takže já musím říct za sebe, že jsem fakt šťastný, jak to dneska všichni dali, jak děti, rodiče, junioři, dospěláci úplně. Bylo to fakt krásně, takže za mě to fakt jako pocitově byl dneska skvělý zážitek a skvělý pocit. A my vždycky rádi podpoříme jako dobrou věc. Už jsme několikrát v minulosti dělali nějaké benefiční akce, nějaký betly, soutěže, kde vlastně jsme vybírali nějaké penízky pro ty lidi, jako co to opravdu potřebujou, a tím, že vlastně tady se sešlo tolik lidí dneska, tak si myslím, že to mohlo oslovit plno lidí a mohli jsme i jako vybrat nějaké peníze pro něho, aby teda mu bylo líp, aby jsme nějak prostě pomohli. Takže myslím si, že je to dobrý spojení, určitě jo. Dobře, já si myslím, že to bylo super, že se tady hrozně moc tanečníků právě potká a že tady jsou i malí děcka a my jako dospělí, a že si myslím, že to je hodně zábavná akce pro rodiče i pro kamarády. Bylo to super! Tanečníci předvedli chválihodné výkony a společně již teď přemýšlí, jak bude vypadat novoroční akce i v příštím roce.